Můžeš se za odměnu svést na velké kolo. To je boler! Kámo, to je boler, tenhle cápek. Nejoblíbenější interpret teenagerů. Oh. Kus poslední písničku, co ti hrála. Oh. Hudební vkus generace Z. Oh. Action is coming. Olivia Rodrigo. Tyhle teďkon hodně jedu. Aha, já si u toho otevřu Spotify. Co, kdo? Protože vždycky objeví někdo, kdo má prostě miliardu na každém songu z jediného alba, který vyšlo ještě před rokem. A.k.a. prostě fakt jako interpreti High School Music. Takže Industry Plant, to zní dobře. OK, dobře, dej mi tam, a jaký to je styl? To doslova zní fakt jako něco, co prostě hraje na pozadí High School Musical, když nastupují do školního autobusu. Takže to... To je lepší pop-punk, jak to zní jak Avril, to zní jak Novodou Avril, no. To je lepší pop-punk, jak Machine Gun Kelly. Maisy nebo Kellyn? Teď jdu za Kellyna. Victor Sheen. Už dlouho. Sice mám teda Kellynovo tričko na sobě, ale... Asi Victor Sheen. Asi Payne. U Kasela Bulhar. Ve většině případů je to jako Nintendo a Izomandias. Nintendo. Asi Kellyn. Český rap moc neposlouchám, ale když už si něco poslechnu, tak je to Earth. Co ty pylo? Asi Pop Smoke možná. Teď se nejvíc jedu Lil TJ nebo Pop Smoke. Pop Smoke asi. Víkenda. Ej se proky. Apology. A to teka. A normálně jako 30 sekund a už jsme doslova ty vole jako za půlkou neinterpretů. A ještě jako furt čekám, kdy budu moct říct dobrý výběr. A 69. Juice WRLD. 50 Cent. Eminem asi. Třeba V pořádku. Konečně 50letý bílej rapper. Schvaluju. Jaromír Nohavica. Já mám ráda Harryho Style. Kámo, jako to nikdo nečekal, to je actually docela zajímavý výběr. Skoro až bych řekl, tyhle kontroverzní v současné době. Já mám ráda Harryho Stylesa. Harry Styles. Pablo. Třeba Ben Cristovao. To nemám, já tam nějak všechno smíchaný. Nemám. Poslední písničku, která ti hrála v mobilu. Tak to se bojím. Super. To bude zase něco hrozně trapného. V momentě tyhle interprety nepoznáš, tak seš boomer. Já je znám, kromě té první, jsem slyšel prvně, tak já ty interprety znám, protože to je všechno jako víceméně vrchol jako český rapový scény, pak a jako nějaký tý světový. Jo. To, že jako většinu z toho prostě si neposlechnu, to už je druhá věc. Doufám, že to není Justin Bieber. Já jsem tak rád, že jsi mě na to nezeptal včera. Ježiši, to mě... Co to? Hele, jako byli jsme blízko, to je jako Vaderů v tým, ale... A to je boler! Kámo, to je boler, tenhle cápek! Normálně jako to je prostě ekvivalent toho, kdyby tam všechny tadyhle z těch kluky a slečny přišel s Radiohead. To prostě trypí rad, no, zpravit sám. O čem je život? To jo.
My jsme to teď probírali. A teď dospěli jsme k slovu. Jako s takovouhle hudbou se ani nedivím, že tam ten smysl prostě není vidět, ty vole. Protože fakt reálně všechno směřuje k úplně všechno. Nice. To smutný, ale celý ten život je jakoby o penězích. Dost o penězích, o zdraví a o lásce. To mi žil. Tak prostě žít svobodně, být šťastná, nesměl si dělat, co člověk jako asi chce. Já třeba chci mít jako život, abych se užíval. Říkám to peněžní, jako ty peníze dělají hodně v tom životě. O to zkoušet nové věci a prostě nebát se ničeho. A nelitovali potom, že jsme něco nestihli a tak, takže zažít si to, co chceme a být šťastný. Život je něco jako prostě cigareta. Prostě začne, ty si ji zapálíš, kouříš, pomalu ubíhá a až to jde ke konci, tak prostě zhasne. A to je prostě život. Prostě život je od toho, aby ses narodil, pracoval a umřel. No. Jsem čekal, že jako něco, že na začátku to bude hořet opravdu brutálně, ale pak jakoby na konci se jako spálíš, že jo? To bude něco opravdu chytrýho. Podle toho, jak se každý udělá. Vydělat si prachy, užít si, každopádně. Pak mít ty vlastní děti, správně vychovat. Být šťastný s lidma, který máš rád, prostě peckuješ. Na když se uděláš, takového máš. Počkej, jak můžeš být šťastný, když máš Heartbreaker Social Club? Ty lámeš dívčí srdce, pak ty holky nejsou happy. Ten cápek je imposter. Máš rád, prostě peckuješ. Na když se uděláš, takového máš. Si ho užít, prostě ho žít. Žijem jenom jednou, tak si to užiju. O tom asi, co člověka baví. O zábavě a tak. O zážitcích. O zážitcích upřímně. O tom ho žít. Přežití. Dělat správné věci, věci, co máš rád a co prostě tě naplňujou. O zábavě. O zábavě. O radosti a o zábavě. Když je ten člověk asi šťastný a užívá si ho. Si užívat? O tom si užívat, no. Prostě i když nemáš rád svoji práci, tak mi to přijde takový jako zbytečný. Nestarat se o nějaké s***. Čet, podle mě jste vy ve 15 poslouchali ještě větší s***. Pojďme si to říct na rovinu. Tohle mi hrálo naposledy. Uka? Hail to the king. Rise Against. Now that's some. To je white ass rap. A o lidi, který vám nejsou. To není Flat Out OST. Někde to je, buď to je v Need for Speed, nebo to je ve Flat Out, chámo, neříkej mi, že není. Je, nějak dobrý. Si užívat a mít kolem sebe správný lidi a žít naplno. Žít se v takový míře, kdy budu mít nějaký pravidla, ale budu se ho přitom užívat. Pro mě je život o tom, abych jako dětství užívala, abych si dospívání. Bylo to ve Flat Out dvojce i v Underground dvojce. Jako v tom životě, protože jako nebejt pozitivní je úplně k ničemu, podle mě. Dostanu reality check. OK, chat, já jsem dostával kapesný za mých mladých let, dostal jsem 200 korun měsíčně od mámy. A pak někde od 10 nebo od 11 jsem měl brigádu. To jsem si už pak vydělával sám. Takže schválně. 200 na měsíc. 200 na měsíc. 200 jako stanovených měsíčně, ale dostávám tak jako, když jdu ven, tak mi dá něco. 300. Co ti jebe, kámo, 2 kila, ty se nezměnilo, ne? Ty český rodiče nějak jako nepochopili koncept inflace, mi máma dávala nějak moc, ne? Na měsíc. 400 na měsíc. 400. 400. Asi 600 na měsíc, ale většinou je to tak, že jako pak stejně přijdu za našima, že někam jdu. 600. 700. 250. Není dětská práce zakázaná. Ty vole, to je brigáda, kámo, jebe ti. Mě to bavilo. Týden. 1000 měsíčně. Jako od rodičů, tak mám 1000 měsíčně. Litra na měsíc mám. 1000. 1000 na měsíc. Dost. 15 od rodičů. Vole, to je. My jsme to pochopili. 500 na jakoby každou neděli. 2,5. Jebe, brigáda týdně. 5 bába prostě každý týden. To je docela dobrý, ty vole, to už se dá skoro až vyžít, ne? Dostávám 4000 na měsíc. No třeba půjde. Psu, jebe, kámo. Ty má ty vole toho nohavicu komplet na vinilu, ne? 4 litry na měsíc si děláš. To je víc, než kolik má jedna moje bába důchod. Něco. Když prostě táta vidí, že jdu ven, tak mi něco dá a kdybych to fakt neutratil, tak podle mě mám tak 3000, 2000 měsíčně určitě. Nemám. Nedostávám kapesné prostě. Nedostávám kapesný od té doby, co mám brigádu. Nemám kapesné. Já si vydělávám sama. Já už mám jakoby svůj plat. No, já nemám úplně přesný kapesný. Já nemám stanovený kapesný úplně, spíš to je tak, že
Vlastně, když si řeknu rodičům, tak mi prostě dají peníze. Ale že by každý měsíc dostávala peníze, tak to ne. Takže rozdíl mezi prací a brigádou. Ježiši, boomere, boomere. Musíš vědět i ty, když jsi boomere, jak h***ce. Chci se podívat do Skandinávie, takže třeba Norsko nebo do Švédska, takže asi zájezd nějaký. Sweden, já znám skvělýho švédskýho bezdomovce, který tě provede Stockholmem. Pandovej, my jsem chtěla. Ale nemám přání, no nějaký asi teďko. Na VR-pady asi. Maršály, sluchátka. Prachy. Hodně peněz. Asi jako hodně peníze. No peníze, já bych se to pak utratila jako jak bych chtěla, že jo. Nepotřebuji nic. No, já nic nepotřebuji. Frajer, co má 4 litry měsíčně, kámo, pohodané, k Vánocům, mám všechno zařízený. Nějaké oblečení, to by mi se hodilo. Psa. Šťastný nový rok. Ano jo, jasně, že jo. To je ten cápek, co odstranil Rudy Barely. M. Mohli jste tedy uvíznout v bodě, kdy nemáte a nemůžete najít další munici a budete nuceni úroveň dobrovolně restartovat. Omg, lásko, vstávej, pojď se se mnou dělat nerd, Adam vydal nové video, cítím se stejně.